Ale jako jestli si mám, já mám to jako mám questy jako... Tak já se musím mluvit na Twitchi. Mhm. Máš to pojištěný, máš? Mám. Tak já jsem mu zelený, místo fialových radši. Jo, vem si jenom zelený. Modrou hlavu. Ale to, jako mám tady bridge udělat lejku zabít 10 příšer a pak máme jako hromadu questů, jak jsi dělal ty working for the community part. Víš, jsi dělal ten quest. No, to mám teďka taky, já nevím, kde se to odezdává, takže. No to už těch questů jsem dělal, že už ani taky nevím, ty vole. A to pak musím najít a udělat, co to jsou. Chtěl ty průkrystaly, tam mi přijde ty brakovice a podobně. Yeah. Tak let's do this, man. Jdem na to. Jdem to tam ovládnout. Prostě ty je úžasný, to je, dáš jenom deploy prostě a letíš, to je něco úplně nádherný. Horší, když najdeš, projíždíš tíčok a najdeš na citát. Čím jen si spolu píše, tím víc si píše s někým jiným. Tak ono to tak bývá většinou, když ta baba už pak nechce, tak už moc nepíše, no. To je to stejně jak Bore, že když nechce prostě, tak už si píše s někým jiným, no to tak jo. No si píše mil s holkama, ale jako, když si chci za ně vstát s ní, ale nevím pro o čem. Na nějaký téma, který nás bavilo. Potřebuješ... Horší, když ti napíše, budeš ti zase dneska volat, dám ti vědět, jak budu stíhat. To je to horší, když tady to ti napíše. No tak nevím, jak to stíhne prostě, víš co? Pojď prostě na Swampy, vezmeme to na Kamstaura, jdem do džungle. Nesmíš na to... Však jo. Nesmíš na to úplně zase myslet, ono jak člověk na něco strašně myslí, tak... Akorát si ubližuje sám sobě a ono to nějak dopadne, že jo. Pokud mám vidět, v čem já si radu vidím. Potom pak budu vědět, že... Lepší už je jen píchat a nebýt nic. No, tak ono dneska to tak stejně, každý většinou už... To být víceméně single. Než se takhle uvázat a no přesně tak, než se pak trápí tady asi čtyři kámoši vlastně, když to tak vezmu, tak taky láska přesně je a říkám jo, ale zase víš co, zase říkej nikdy nic, protože no taky... Chceš to vajíčko? Jo vlastně. Láska jak za hrob ty vole a nakonec pak boom a nic. Velký rozchod. Tak, díky za vajco. No má, ještě jich být druhý. Jedno jsem odporoval, to druhý ještě nechám. Je konečně nová myš, ty vole. Já jsem to dneska probíral myši, protože jsem měl půjčenou jednu od kámoše, jsem mi nechtěla koupat nová. Říkám nic, vyhodím tu starou HyperX, mou oblíbenou. Ona už totiž tam najel laser, dneska to normálně napojím, než to chci vyhodit a ona najednou jede jako. Se úplně jinak hraje už. Lehonký to je, už tam to těžký, to bylo strašné. Já ti těžší myši, než lehčí. Jo, to zase já naopak, no. Počkej, co tady je, tyhle? A jo, to nic. Myslím si, že to je armor, ale... Tak nic. Jdeme nestihl same out. Máš tady tu toxiny, jestli chceš glanc. Jo, tak můžu si vzít, už to nepotřebuju, ale vemu. Za další. Alebo díra. Tady je díra potu. Jo. Yeah. Tyhle to strašně lidi ale hraje teďka to cycle.
odpoledne, jak jsem přišel, jak jsem zkoušel dvě hry. A tady pořád někdo padal kolem mě, tam dvě lodě, tam další, tam bum. Jo, to tam. Jsem to nekoukal, že si hry dál, to bylo strašný, jako. To bylo strašný, jako. Ale dokud nehrajeme proti trim, tak je to jednoduchý. Tak se nám vyhrý. Včera ty tři tri a ty byla. Jo, to bylo drsný, ale no. Pak jak mě zabil při konci, to mě tak nastralo. To bylo až moc akční, no. Moc. Nakladní desky, ty vole. Když to vlastně potřebuju, tak to si vezmu na vylepšení. Tak. O, pekárko. To. No vidíš. Tak mám brodo, chci do jungle. Let's go to jungle. Jo, potřebuji teďka hantit maraudry vlastně. Nevím kolik, počkat, 5 nebo 6? 5. Ty jsi už dělal ten quest nebo ještě ne? Tantře. Pro koho to je? Je to pro Koroleva. Tak ještě ne. Takže jdem pro mě asi na ten camp. Bych to tak viděl. Budu střílet, jo? Dneska potkali Gorgony, ty jo? Jo? Mám se rozjebal jak hovado. Jo, zbytla. Vidíš? Jo, jo, v pohodě, ale... Vše? Ještě jdu pomoct. A jo, já jsem si ho potřeboval, no to je jedno. Do prdele! Hej, no to je jedno, to je jedno, to je jedno. Já jsem si to taky uvědomil až nakonec. Já zapošlu spirály. Spirály, jo? Tak to tady... Power Decracht, já v spirály potřebuji sbírat 20 spirál. Mhm. Pak mám modrý fokusy. Yeah, copy that. Ta zelený. To taky patu. Tady máš jednoho. Počkej, počkej, já to tady dodělám ty krystaly. Ty jsi říkal zelený jenom, že? Jo. Tak tady jsou zatím jenom modrý. Vládáš? Jo. Už valím. Jsi až prdel, ty vole. Puše. Kamo, zdá se mi, to nemá tady někdo těží přímo tady u nás. Já musím zabít rotary pomocí brokovnice, že? Tak mě ho nechat, ho dodělám pak, jo. Můžeš. Jo, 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 hned. Šmara zhybní. To je blbec. Pojď. Dobrý. Pojďte mě pěkně dal teďka. Ty kora dole. Grand.
a ten grát nahoře. To je nějaký snímky pak? No jestli nějaký máš, zatím mám, počkej kolik mám, 5, 6, 7, tak to zatím stačí. To máš 3. Ok, já to tady vylutím a hned si valím. Hned si povalím. Máš si tu mantikor, nebo si máš? Klidně si ber, klidně si ber, já mám dost mantikor. Víš to klidně lásko vem. Lásko má já stůňu. To máš pro Zenfoxy svůj. Ok, thank you very much. Víš, to je ty dva čůráci, co jsem tady. Jo, no, to bylo strašný. Hnusná vzpomínka teďka. No, to bylo jako humusný přímo. Meteority. Jo, no. To nebylo, že to bylo meteority. Vidíš, abych potřeboval poslední z toho meteoritu, ten velký kurník. Jdem na šipu ještě, nebo jak to vidíš? Ale můžeme šipu. Čeká, to vezmu tady tou uličkou. Sladější. Až tady vzadu vlastně. I ptáci? Jo, jo, dobrý. Copy that. To jsem hodil decoy teďka. Tady máme, to je na to jasný. Chci zabít toho Billyho Rattlera, takže začnu fajtit, kamaráde. Musí si měl spadnout to debilní stehnout. To jsem bachal. Jo, jo. Ten napadají z těch striderů. Musím se dojilovat, jo? Nastal, počkáme, musím se to dělat. Dobrý. Jo. Jo, jo, jo. Bacha, bacha, bacha. Kurva, kurva, kurva. Si dávám to velký, ten velký medkit. A jsem fúlos. Fúlos, fúlios. Si va bene. Ragazzi. Tutti manni. Tady je ten, scrap. Já? Možná říkám, jak říkám, taková ta zelená pistolka. Jo, jo, jo. Já si ho vemu, pane, no. To ješ attachment, tactical for grip. Bílej nebo jaký? Zelený. Tak jako jestli to nevyužiješ, tak klidně. No, využiju. Počkej, to tady ještě nevylutím. Modrá steamka, dobrý. Hodím to do tebe, jo? Jo, jo, jo. Tady počka na boušku a ty máš rumky nebo ne? Je to hotové, je to jedno. Je právě taky. Jo, ale si slyšíš exit, můžeme exit. S
si vezmu ten taktikál. Jak to máme daleko? A jo, to máme hned tady, tak to jdem asi exit už. Myslím, že máme exit jako někde dál. Au, ty vole. Hroš. Nám někdo aspoň odletěl, takže to je dobře. A kavalíme. A tady ještě strider 2, ta noha. Já už tam běžím, jo? Běžím za tebou. Mhm. A já musím být ještě dva stridery. Aha. Ono už vlastně za odraz. Jo. Kurva, vyběhla si. A vyběhla se. No, dobrý, mámo. Jet. No, jak pojď. Hop. Hop, au. Valu. Dobrý. Počkej. Ne, nevím, že na moje, dobrý. Au. Dobrý. Ještě, že nejdu na boje. Maňa jsem hodil ten gas granát mezi ty dva bělase. A je to hned sežralo, to je dobrý. A spirála. Ještě jedna. Mhm. Kdy potřebuješ ještě těch marourů zabít? Ještě dva. A ke zabijeme. Najdeme a zabijeme. Ačka, tady mám bělase. Hotovo, jenom jeden quest. Super. Jsme to tady ty vole pročistili úplně. Nebudej. Na bílej. Ty vole. Ale na, já chci healovat. Pytla. Jedna. Dva. Jdi prý, já zabil, kurva. Nevadí. To je takový zase, když už umíš jako prostě mít dodžovat. Tak, nic, přivoláme a letíme. Stejně semka půjdeme zase potom znova, takže... Pohodička, lahodička, miláčku. Tak nemusíš. Ano, tě nevidí. Jo, no, pravda, ale. Tak a hurá, pryč. To jsi hodil ty? Jo, to jsem hodil já, jenom kdyby někdo běžel náhodou. Mile jsem ho tam někde, jo, jak jsem odlítal, tak jsem hodil gas, jenom tak jako z prdele, borec tam normálně vlítnul. A pak jsem se díval a zabilo ho to. No. Co ještě si hezky. Tak, parádička, jako, dobrý rejdík. To spoko. Já taky. Co mnou je do píče? No, jestli nepadá.
Kube, sklidni se do piči. To je nic do vidět, tak. Perspekta. Tak, další rotlery pomůže pro kovnice. Ještě jednu old medicínu, takže pak musíme jít ještě na waterfally do pítla. Jdeš, old medicínu mám. Máš, a jo, tak super. Nic nepotřebuješ, jo, co bych třeba měl. No. No, tak mě vem tu medicínku a... Jednu říkáš, jo? Jo, jenom jednu, jo, jo. Mám... Brokovnici mám, nějaký náboje mám, asi bych mohl ještě si dokoupil. Znovu. A larka... Vynesel. You have a good eye. Prospekta! Yeah. Takže to vezmu takto. A takto. Asi healy potřeba, prosím. Healy potřebuješ? Mm. Tak ti vemu. Ale kopím ti normálně bílý. Stačí ti to? Jo, bohatě. A budou 4 zelený a 2 bílý, protože ty věci mám taky bílý. Ty beru ještě 10. Ok, cool. Tak, a jdeme do džunglu. Let it go, let it go, let it go. No, not about. Yeah. Thank you very much, man. Jo, ty medicinky, počkej. Teda medicinky. Dílečky. Medicinky to jsou taky. O, je výklad. Tak, a valíme. Hned pěkně do džunglu, žádný zdržování. Jo, rostlinu potřebuju vlastně. No jo, to já potřebuju taky, já potřebuju... Tak jednu ti tady nechám. Dobrý, já mám tady. Jo, tak jo. Přeteda. Tak ještě... Ty vole, ten dvě. O, oh, hello prospekta. Nabráš. Jej. Další běžnej. Tak myslím si, že jsme o sobě dali dát dostatečně vědět. Myslím si. Teď už jo. Base camp to bych musím pořádat. Teď jsme to dostatečně věděli. Uh-huh. Ráči tam jsou.
zádu, v džungli. Hala. Chceš si stej? Přišel jsem PKR-ko. Okej, beru v potaz. I ran the rooster bunny. No, tady jeden epický data driver, nechceš? Čtyřkovej. Ber. Jo, tak ano. Tak jo, jo, ještě počká, potřebuji ten normální jedničkovej, super, ještě to tady vyhodil, bych na to úplně zapomněl. Do questu. Okej. Okay. Spam dole do bundy jenom. Takže dva maraudry si musím dodělat, jo? Mhm. Já se pošlu Atari, ale ok. A jo, ty rozpotřebuješ vlastně to. Je strašný. Pořád myslet na to, co potřebujem, že? Má dobra. Ale mu tam můžu zkusit hodit granát, skválně kolik mu to jeme. Káš? No, nic moc mu to teda vezme. Mu to nasral. Snad. Dobrý. Tak a poslední. Děkuju. Hele, rostlinky. Vypadá. Rattler. Tak to si vemte, pane. To máš na druhýho napravo. Ten nahypuju. Super. Káž, to jsou to kusíky. Hele, tady máš zelený jeden. Ten ti nechám. Tady máš další zelený, kamaráde. Ty vole. A už jde ten Rattler. Tak jdem po něm. Abraš. Tady těž se likvidujeme jako docela, no. Celou... Tak to bylo i hráče, vole. Jo, no. Celou jungli jako pomalu zlikvidujeme. Vybraný. Počkej. Jo, tak se... Na... Jo, jo, jo. Měl brokovnici, že? Říkáme si, jestli někoho uvidíme. Půjde tady víc zprava.
doufám, že bude solista, ty vole. Je to duo 100%. Nějaký moc divný ticho, kamaráde, se mi moc nelíbí. Tam ale dobro, tam ale pravo. Ale kamo, nech nás být teď. Jaký divný, ne? Byl bez tak solista, fakt vím, z brokovnici. Vybral jsem jen to, co věděl, nebo co mohl, a šel do prdele. Asi jo, no. Nic, asi začnu fajtit toho Marauder, ať to mám už udělaný, kde je. Jo, už on letí pryč, tak to je super. A zašel ten rudeček. Tam před nás tam exit. To máme Marauder tady přímo před náma. Přece. Okej. Máme dvě vyfajtěle, jo. No právě. A tady už vidím, no, jsou tady dva sakra, no, Marauderi. Chceš u mě? Chceš u mě kousek? Tady na dolevo ho mám, jo? Jo. To je dobře. No je lovo. Počkej, musím ho dodělat hlavně, jo? Ještě ho najdi tu vy? No přebiju a to už dodělám. Teď. Super. Děkuji, pane. Děkuji. No pojď. Odlítá někdo další, si říká, ty vole. Nevím, no. Máš se nějací nařáchnutí pipci, radši běžíme pryč. Dobrož. Z nás mají úplně respekt. Ty vole. No ty kory utíkaj. To střílíš po nich ty ještě, jo? Oni střílí. Aha. Vakcín, ty vole. To? Že máme až u vakcín, víš, ten Exitos. Nevadí, tak na water... A jo, to už mám vlastně, jak to vezmem. Asi přes lake normálně, kolem parkingu a... Klasika.
side. Dick side. Čambořka zrovna. 203 ze 300, to ještě má místečko, ty brďo. Jo, taky. Já mám 150 ze 300. Mhm. 29. To ještě musíme něco nabrat, no. Meteority nám padají u lajku. Ne, to bude ještě dál vlastně. Bude někde. Laguna. Mhm. To mi docela hodilo ještě ten poslední meteorit, no ale... To máš kytku, skoč bez. Jo. Bez tak bude potom vybraný. To je další kytka. Mhm. A už teď asi zbytečně nefajtíme. Aaaa, tak bychom se vyfajtit vlastně. Já musím tady kvést. Mm, jo, vlastně. No, okay. Nevymězíme. Já to znám bovat broky. Jeden zásobník. Jo, Laguna. Mm, tak se tam ještě stavíme, no. Aspoň já teda, pro ten debilní meteorit poslední velký. To mám splněný. Jo, to je u toho, to je u tý ženský, veď. Mhm. No, ten projekt Fireball, veď. Jo, jo, pak už. Ještě no, tři. šestka je zabít v bridge, v lakeu tamty a pak ještě na ty druhé mapě. Mhm. A tak jsem je odemčil už třetí, no, konečně mapka. Já jdu dělám ten fireball, no. To musím taky udělat tady, tak se odemčím spolu. Mhm. Ještě uděláme. Fireball. Tu-ru-tu-tu-ru-tu. Tu-ru-tu-tu-ru-tu. On the fireball. No jo, pane. Simka. Byla to určitě Laguna. Jo. Tady nevidím žádný kouř, nic, víš? Víš. Jo, no, už teďka, dobrý. Tadá. Kurva, je tady, počkej, nezdalo se mi to. No, máš mi dívky, jo. Ne, se o to datlaři, dobrý. Jsi u mě? Ne. A, ty jsi na vakcinačce, ty vole, no. To není dobré teda. Není se, musím fightit, no. Fight je, já tam jdu. Vidíš, že máš hrače. Tak. To je kvizitu. Ještě tak budu řovat, pomoc, pomoc. A jo, tady už nic není, to je vybraný, ty vole. To bude celý chaos. Tak to je. Bokusek. Nic volám. Ach jo. Kam do rádia, nebo? To by domů. Tvojí ženě. Tady nic není, ty vole, zase. Kurník, tak takhle hezky před exitem, že si to můžu vybrat a oni to už dáno vyberou, no. Ty mě volej už, nebo ty zavolal, že? Jo. Ok, let's get out of here, man.
Jsme fuč. O to tři. 27. A ty už vlastně můžeš kupovat normálně v shopu ty stimky, jo? U té Osiris. Jo, u toho Osirise. Jo. Jo, vlastně Osiris je borec a ta ICA je baba. Třeba leto. Tak, super. Sniper of creatures, ok. Ok. Copy it. To jo, pane, to jo. To je. Mě rád vidíš, jo, ty kurá. To je špatný, mě rád vidíš. A tebe ne. Very good. Very good, prospect. Very good, ty tak taky maká. A potřebuji malý meteorofragmenty. Jej. Ať se brzy, jo. To se mi nechce. Musím něco trošku prodat, nemám místo už zase. Fuck it. Tak, to bychom měli. Co tady máme dál? Mám Trattler s using a shotgun, tak to můžem přijmout. Tady si teďka vezmu shotgunu. Vezmu si shotgunu, man. Pam, pam. Nazdar. Tak aspoň toto prodám. Tak, vezmu si stinky na to. Baby. 217 ze 600 normálně mě zbylo na shieldu, teď zeleným. Nazdar Nexusy, zdravíme tě taky. Tak, vyprintujem si ještě modrý bagl. Ještě munici koupím a jdem na to, jo? Yes, of course. Tak. Jo, počkej, musím vzít tu brokovnici. Tak vezmem brokovnici, no. Mě stačí na ty Rattlery 37 nábojů do brokády, jestli ne, co? Radši vezmu ještě to. Když já můžu vzít tu PKR-kovou, tak... Let's do this, man. Mm-hmm.
let's do this, man. Stavíme se tady k té water facility, asi tam nebudu týrat leriči. OK, man. Mhm. Máš jednou uprostřed. Malím. A pak jenom tady nahoře. Yes, sir. Je to... Ah, dobrý, mám to. Antikora na enku, yeah. Antikora na enku, yeah. Jdeme dál, ať tu nestojím. A říkám si, proč jsem smutný, když ty to můžu být šťastný. Paketka. Berber. Já nestačím, když mám chuť zpívat. Jsem se lekl teď, ty vole. Samotnej týpek padal k swampu, tam vzhledu, jak je exit. Vím, no, jo. Před náma. To řeka. Vidím. Jde sám, ne? Jo. A někdo ještě běží na 240 víc vzadu, jo, bacha. Do piče, já jsem nebyl. Fyzik. A jo, ty vole, co to dávají za bombu. Ty vole. Teď jsem dostal pěkně tím fyzikem, no, do hlavičky. Jeden granát. Jeden mrtvej. Pěkně, vydrž. Fyzik naproti nahoře, au. Bacha, zatáhni to, já se jenom nohy hýbuju. A do víc zprava, jo? Naproti nám, na 255 nahoře. Mhm. Zleval jsem toho typka jedno sundal. Skače dolů, hitam. Nevidím ho. Vím kde, ale nemám na něj úhel. Obíhám ho. Má bílý. Tam nedostanu na vršek, ty vole.
Yellow. Díka. Healuje, slyším ho. Ale nevím kde. Ale já jsem se tady zasekl, ten movement je tak na hovno. Ty na mě mrkne, tady se to asi teď nedá dostat. Konečně. A to nám zdrhl, no. Ty vole, co toto je za píčovinu, kámo? You see him? Nevidíš, co? Ty vole. Běžel jsi mě někde kam, Stavr? Si někdo dohýloval bez stáka. Nebo je tady. Tak nevím. Já běžel kam Stavr. Mhm. Běžel z ty dveře, jak kdyby, že? Petře? Na kam Stavru, no, jsem slyšel, kdyby zavřel dveře, víš. Já, no, ok. Není to třeba on, jo, ale slyšel jsem na dveře nějaký. Komu takový děnýho fyzika? Tam nesekl, on byl blízko mě, ale jsem se tam zasekl mezi těma debilníma větvema modrýma. Napravo. Mhm. Jo, to musí být on. Něco, co nás ví. Před na mnou. Kde? Volá jsem levej. Tam předám ten barák. Jo. Musím bobě, tady zleva. Když má také mentál, jde nám se tak zdrhne, jo. Co tady má? Tady kam zdrhl, no. Už je někde bůh ví kde. Ty vole, aha. Není. Sakra. Ne. Ty vím. Já vím kde. Ach jo. Když jsem nahoru? Tak, dobrý, jsem dohealovaný. Já jdu s podkem, jo? Kde seš? Na tom druhé straně. Ty jsi to přeskočil, jo? My byli na večeři a já měl off telefon. Jo, a tak zase musíš normálně nechat volnost, ty babi nemají rádi, když je pořád odtrhuješ. Já vím, jako, já je neotrhuji, jako, my si nepíšem třeba celý den. No já vím, ale to je prostě normálně babu nechám klidně dva dny, ať nepíše a pak když ji budeš chybět, jak napíše, že jo. Když ne, tak ji nechybíš, no.
je to jako prostě jednoduché, no. Ale tak nepřijde, jak je dát nějakou tu pozornost. Jo, já vím, ale jak mě říká ta kámoška, to taky jo. Ten jeden Boris no taky jo pořád i psal, ona když má reakci taky volnost, on mě psal pomalu pořád. Jak se mám, co dělám a to, já si rád, že chvilku mám klid od něho. A... před nám Montikora. A tady musím fightit ty klubce. Musím fightit, že jsem dal před tebou. Tak. Se na něho vyprtnit, jde normálně na to, na crashit. Crashit a je to. No můžeme jít nahoru, exit, ale ok. Bo chceš jít už na exit, tak chceš, mě to jedno. Si vypnu, si kvůli mě vypnu stream? Ne. Já jsem si byl na Instagramu, ale jako... What? Jeden blbeček nám prostě zdrhne, ještě je bílej. To je moc. Prostě ještě bude mě tam modrý baťoch měl, jo? Tak meteority kousí hnedka tady na lavo. Tak pojď zpátky, dělej ke mně, knoze. Pokři knoze a dělej. Knoze! Malým. Vidíš to? Jo. To je zvuk ráje. Hlavně bacha, že to se nezabije, jo? Neboj se, dávám bacha. Teďka poslední. Počkáme, stůj, počkáme tady. Je to by vyhobený, ty se by vyhobený jak dinosaur, co? Jo, tady ne, tak to padá. Je drsný ta animace. Poslední. Tak si nechoď tak blízko. Teď až letí poslední, no. A budu ty fragmenty. Jo, ty si jen ty fragmenty, já si vezmu ten poslední, to mám. A jdem do řidi. Tak. Let's go. It's behind begin. Přebíj si. Tak jsem malý. Mám přebito. Nech to vybotali z tohohle malýho stridera. Hlavně opatrně, jedno dostanem. Jeden. Máš ten velký? Já, proč tady, já už mám. No to senko se můžeme jít. Ty pak dropnej skrš. Můžeme jít, dělej, pojď, rychle. Vem. Už vidím moc dlouho. Let's do this. Let's do that. Teď si na nás počká na parkingu a mi jedna, vole. Na tom parkingu je to strašné. Ještě nalabo asi. Strašné. Na tak to počkám, aha. Jsem se žel, jim letí šipa. My máme parkingu tam vzadu. Tam je to hrozně kritický místo, mě přijde, ty vole. Nejvíc pro kempeny, vždycky tam dostanu bomby. Je to i vymrtvený, jo, bacha. Jdem dole zprava. Byl dobře jsem parking, ale je zprava. Tu cestu asi. Čistý. Volám. Volej. Já půjdu semka. By náhodou někdo došel tady z boku. Bychom ale měli by se trefil tím fejzikem. Víš co, musíme brát, že vždycky aspoň jeden musíme vzít smoke. Až budeme vždycky odlítat, tak si to pak hodíme, jak nám to dolepí. Já mám granáty, smoky nemám. Já vím, ale že si musím brát já, ty, nebo ty. Jo.
smoke a pak je to dobrá věc. Když najednou někdo začne pušovat, tak seš té lodí, tak prostě hodíš a... Jo, to by se nám jenom nastavil bych to, no. Hmm. Don't stay. Tady doprava. Mám rush. Jeden kill. 29 tisíc českých. No jo, utek. Probabit. Utek, no, dement. Stepa jsem zabil. Step on the beach. Uklidit. Don't stand me, do it, don't stand me. Do prdele. Můžeš, je mi prachy. Thanks, bitch. 58 betopass. Quest complete. No jo, farmím si tu reputáciu. Další quest complete. A tu to kravuje docela rychle. 16 tisíc, ale zase jako to je hezky, no tak máš. Focus modrý kestely potřebuju. Smoke, mám decoy. Smoke granát. Ty neprodáváš smoke granáty, to si jak můžeš dovolit? Parchante. něco napadlo. Co, pane disjockey? Jdem těžit a velkým. Protože mám full upgrade ten mineral collector. Tohle jo, jsem tu bez tebe. Hrabe ti, co? Trošičku. To jsem trošku šťastný. Bab ještě bude stejně, ty vole, prosím tě. Ale ne, jako jak jsou, jak který jsou, který máš. Hej, že tak, ne, každá je stejná. No, tak to víš, že ne, ale to ještě bude. Já nevím, jako každá je či výjimečná, jsem rád, když tak. Ale jako... To jako by celý život s jednou babou by bylo volně. Tak. Pět těch ještě potřebuju hnojiv, nebo spíš čtyři teda. Jo. Heavy Strider Flash, no, potřebuju to, no, ještě ty dvě. Stehinka. Strider? Počkej, si podívám, než dáš ready. Mám dvě. Máš dvě, jo? Jo. Tak jo, no. Snad s tím nezebnu, ty vole. A jo, počkej. 20 kilo. Musím ještě něco prodat, jsem plnej prostě. Máš si protože Striderový nohy, taky, tak mám taky. Mám Adaurovy nohy i Striderovy, takže řekni si, co potřebuješ. Striderovy, Striderovský. Kolik, dvě? Dvě nožky, jo. Madaura mám tři. Mhm. Ok, to máš 16, to mám tady. Takže jednou můžeš dát stežky, pokud máš 10. Nebo, nevím, přímo volný, jo. Dá 16, takže 8, pardon. Mhm. Je 8. Tak, nachystám se, jdeme na to.
Oj, počaku. Ještě opravím tu vestu. Kung Pao. Mhm, Kung Pao. Už jsem neměl 50 let snad. To dobrý, jak svině u mě. Tak. Tady u nás hodně extra pálí, to je úplně úžasný. Mhm. Jo, to je akorát toto. Jo, brož. Tak. Už se rychle vysanec jsem tady. Jsme depojili, jsme u... Tak jdem na to prdíču. OK. Můžeš mě hodit ty stehinka na grill? Jo. Hey, what's up, man? This is Mur. This is Shadow. Silver. Yeah, white. Mhm. No N, no N. This is white. Yeah. Ale když už jsme tady, asi naberu akorát dřevo. Lake. O, oh, brokada. Co lake? Střelba nebo střelba? Dva typy střelba. Jo. Slyšíš to? Mhm, to jsem něco slyšel, no. Tak to mám, a Metallic Alloys. Ty? To jsem já, tak zabijím to šmejda. Brokada. Pěkně to tam fajtí borci, no. Už vlastně mám tam ještě. To bude meteorit. Počkej, nechoď tam sám, kámo, jdeš na mě. Tam nedostaneš hlavičku třeba. Jsem přesně nechtěl. Otevřel. Mhm. Vyhýb se. Co vevnitř? Myslíš, že jsou dva nebo jeden? Myslím, že dva. Vidím jednoho. Vidím jednoho. Počkej, až budeme mít jistotu, tak začnem šutit. Vidím dvojitých ruky. Mhm. Prdele, stroj jde prvý. Ne, utík. Tak nám to celý zkazil, klasicky. Granáty, sakra. My stejně musíme kam mojí fightit, on nás tady prostě nenechá jenom tak. Podívat.
Oj, tukor, krutofurt je. Tak ber, ber. Mám. Nic, běžíme dál, jo, nebudeme je tady tál. No jako můžeme se tady vychytit. Jako můžeme, ale bohví kam zase šli, jestli nešli úplně na druhou stranu tam. A jestli tam zase kempí, ty vole, 30 let. Ty vole, teď. Aha, výborný, tak to bylo za kámo. Víš kde? Jo, na levo, na hilo, hilo, to jsou asi oni, kámo. Bíle je. Bíle, jo, okej. Okay. Nevidíme, jo, už jo. Yellow. Acha, máš ho tam někde velmi hned. Je mrtvej. Pěkně, pěkně. A ještě jde, ne? Nebo to byl solo? Jo. Druhej. Na 70 asi. Jo, vidím, vidím. Jo, 70 nahoře. Vidím, vidím. Je modrý, no, dostal něco, ale... Můžeme ho vyndat, jestli tam. Můžem. Vše vevnitř. Má brakádu. Takže bacha. Ty. Co zádi? Koukej, já koukám rovně, ty koukej do strany, jo? No jasný. Tak jako koukej korní, jako koukej rovně, jako dole, jo? Čistý. Čistý. Sem. Šmarek, kam se zdrhl ten dement, ty vole. Plemer. Radio. Mám dekora, ale to ještě trošku dál, no. To je nic. Rezingana. Vy ne, bere, už jich mám plno. Ale potřebuji, musím se udělat lepší. Musím šel z workbench. No tady nahoru. A jdem do... Ty vole, mám dekora. Oni jsou u toho meteoritu někde. A hlava. Můžem se jako jít podívat, jestli chceš, jo? Záleží na tobě. Jestli jsi škvěl, tak můžem. Když jsi něco zastřílat, tak můžeme. Jo, můžem. Můžem se tam zkusit stáhnout. Prostě mám hezky dozad od nás. Tak je tady napravo, jo? Yes, yes, yes. Před námo. Víš ho tam? Jeden s kamenem. Opatrně, opatrně. Má bílý. Red. Další nabo. Ty jo, pěkně mě teď ubral, kámo. Smilovat. Hýluj se, hýluj se. Pacha na toho typka ještě jako... Napravo, napravo, napravo. Před náma. SVčko, je mezi SVčko, tam jsme se schovávali. Aha. Beam. What the f? Bylo to že spát. Sniperka. Někde vlevo přeskočil. Nahoře asi bude. Radši to stahujeme dozoru.
Berem si ho a jdem pryč, zase jdem dál. Tam jsou dobrý fighty teď. Bereš si mantikorku? Klidně. Já si vezmu PKR-ko na blízko, aspoň ať mám. Prdele mám. Vidím, tady máš a to. Co? Tu svoji zbraně oblíbenou. Jo. Super. Chceš ten bagl zelený, nebo mám z toho vyjázet a vzít si ho? Já to vyjážu, vezmu si ho. Do zásoby. Čekaj, co nepotřebuju, toto nepotřebuju. Ty bude to sklené velkým. Sypíš. Tady máš, ode mě dárek. Okej. Mineral scanner, aha. No, co už nepoberu, kamaráde, ale... Jo, ně to, co nepotřebuješ. Poberu, jdem. No, jdem. Mám exit vůbec. A jo, tady hned, tak to je super. No, na parkingu. Prát, nebudem střílet moc už teď. Budem muset asi. Akorát, že z té levé strany to bude docela jako teďka... ...na hovnex. Hej, teďka fakt opatrně teda. Ale kam letí? Jungle. Mhm. Daleko hledem nikoho nevidím teda takhle jako kolem. My tam zatím fajtí, takže máme klid, jako doufám. To je PDVčko? PDVčko, jo. Bez tlumiče. Jo, jsme zabili tam toho týpka, tak on měl toho Frejzika s tlumičem. Nejlepší bomby se tlumičem, no. Ale docela jsem jim jako nakapal, těm multikorům. Dobrý, dneska to jde. Dneska to půjde. Dneska by to šlo. Ty, z jakého to je filmu? To bude tak nějakým filmu a tam říkal, dneska by to šlo. Tak dneska to nepůjde. Nevím, dneska by to šlo. Vyspí někdo ze streamu. Ale jako... Úplně to mám na jazyku, nebo vím jako, ale nemůžu si vzpomenout, jak to bylo. Já taky, ale taky bych si vzpomenul, jak se jmenuval. Ježiši, a to je vždycky, víš co? Armor opravíme. 86 tisíc. God's Damn. Já zase už nemám místo, ty vole. Pokři, co děláš? To je hrozný. Tak neluď. Něco prodáme pořádně. Třeba jedno scrapera klidně. Mám chudit na to druhou mapu, říkám ne jo. Slyšel jsem, jo to nic. 5000 a 2000. 80 tisíc. No vidíš. Tak, na další střešku potřebuju textil, valgíry, bentář tady. Hydraulický pistol. Hydraulický píst. Tak.
No dobrož, tak to mě bude stačit munice. Tak vola. Aj miláčku. Si vním spíš optičku. Tak. Křiku, dohnal jsem ti dalšího diváka, koukáš přesně těsně předtím, než to vypil. Já jsem něco vypil, kdy jako? Včera ten stream. Aha. On streamuje dneska taky, víš? Včera jsem dal hezký bomby. No to je bylo když jak, vidíš, jak když na nás vidíš, kouká, kouká, ne? No a myslíš... Koukal jsi tam, jak jsem vyndal těch tři lidi, viď? Nebo kolik? Tak, continue ready, come on. OK. Víš, počkej, stej, mám do blbosti ještě v tom. Kul hnedka, počkej. Ještě kulča, přejdu. Tak, a jo, tady mám už to vyplněný, tak to nic. Už to je ready? Jo. Já se vezmu ještě tři. To má puštěný. Tak. Ready. Jo, jo. Upsi, kolik to požití nám? Nevím, až si mi brchtí velkým pohodkám. Zatím to by nikdo nespí, jo, teďka. Teďka je čisto. Teďka je čisto, no. Teďka je čisto, dobrý, takže dneska můžete hrát dlouho. OK, do 2 do rána. to vlastně ne, to zase jako jsem dead, ne, ale... dáme do jedný, do druhý. Tak, ještě. Počkej, tady ještě playlist hraje. No nic, kam jdem teď? No, na Dixite rovnou jungle, pojď. Jo, jdem jungle. Žádný zdržování. Jdem rovnou jungle, nebo ještě Dixite chceš checknout? Ale mu... A zčeknem to i tady. Healuješ, jo? No. No, to nori jsme v desantě něco tak. Ne. Já nevím, hele, já to řeknu tak vnímám v obě kapu. Tak, dobrož. Co? Jako já tam všechny rád, to má prde, ale to už je, když bylo pokračovat dál, tak... Vím.
Jinak nic. O, tak tohle se hodí. Máš. Smart mesh. Ty jo, jeden mi říct, že má smart mesh, druhá má šupky tyhle. To máš čupky jo, tam máš čupky. Čupky. Tady jdem do jungle. Ale on to je otevřený. Počkej, co je otevřený. A jo, to jsme si ani nevšimli, jo. A jo. A tak to bude vylutěný, že jo, ale... To něco to mohli nechat. Nic moc, pane. Come on. Ten to tady má vrškem přes ten park. No park. Parkoviště. Má tě od toho ratara. Jo. Ty jsi nechal hlavu zase. Stridera, oranžovou. To je pro tebe. Oranžovýho. To je pro tebe, dáreček. Ježišmarja. Nekrm mě to, budu pak hladovej. Ještě víc, budu víc greedy. Jdu po madrasovi. Zvalíme naši porovnou. Dívce. Šel jsem někde blíž? Jo. To u džunglu. Tu za náma u kempu. OK. Se dohlil normální s tím kou ještě. Takže vystříme, vzbíráme a jdeme zpátky. Můžeme na ně vyčkat. Yeah. Můžeme dělat, co dělají oni hrači nám. Přesně tak, no. A mají vám ty kory. Véčko. Můžeme jít do kempu rychle na ně. Můžem.
Oni tam až ještě docházejí. Tam budeme rychleji. No už je tady prokempíme, jak nám to dělají všichni, tak... Proč ne my, že jo? Tady dolů. Můžem klidně jít tady na ten barák, na tu střechu zase vylézt. Hej, můžem pojď. Co? Dobře. Dobře, miláčku. Ale věř mi, že zítra mě máš celý den na uchu, jo? Věř to, můžeme máš zítra celý den na uchu. No až skončíš. Už jdou. Budu... Papa, milu tě. Bude víc. Tak už taky někoho na stream, ty vole. Však jo, tak ať vítá tady na streamu. Takže to. Vím. Nic, tak jdem, no. Dostal? Je tam návo. Tíká. Tíká doleva, vidělo. Je sám. Ty vole, aha, on je úplně oběhl, kámo. Tak to je piči, vole. Musím si hodit smoke, kámo, dostal jsem jako docela dost. Tak, valím za tebou. Toho druhého, tam je dva, tak se rozdělili. Ty jsi na střeše pořád? Ne, já jsem dole takhle skrčil. Jo. Jo, tam tě vidím, dobrý. Bacha, jdu s tou, jo. To je po nich? Ne, to je po modrým. Jede mi tady někde vevnitř, jo. Zkusím granátem hodit, počkej. Au, už tam mám. Sakra, nevím odkať. Naproti je. To je si nahoru. Jsou zádu, je zádu na S-ku. No, pusni. Píče ne, tak se ne. A to už není po nás, oni tam šutí s někým už jiným, ne? Štíšery. Asi tam někdo teda nepřišel ještě jako novej. Utekli. Nudy, tady jen to vyutit, pojď. Okej, no. Tady máš do broky, jsem tady mini broku. Oblíbil jsem se hrozně bulldog a bezpečně jsem se hrozně oblíbil. Bulldogčka, jo. Ja. Nic, tak dám, no. Mám tady dozor ještě na ty, na blossom jenom. Možná na ně narazí, můžeme ještě dodělat. Oni se vrací zpátky. 150. Oba dva mantikory, jeden je bílý, jeden je zelený. Bysme mohli vypnout, no. Čekám na mě, kámo, ať tě doženu. Čekám.
Vidím je. Jo, jaký je směr? Směr kolem plotu crash shipa. Aha. ...125. Copy. Modras musím utéct. Dělej. Asi běžel, že směl jít do lava. Mhm. Nějak tyhle ten modrý debil. No je modrý, čím bílej. Teda bílej. Dalo, dalo, dalo. Jo, vidím, vidím. Trvá. Ježišmar, ještě tady modra se mám zas. Díky. Pojď za mnou. Dostal, dostal. Shit. Si nás půjdou vyběhnout, že? Pojď na. Házím granát tady doleva. To piče, jsem blbej! Naproti jsou na té skále, tam nevidím. Zeď. Prdele, debilní, fakt mlha, tak nesnáším vždycky tady ty fighty. Ustupujeme. Kam je, bej. Tady tam vyskup. Tohle to si vybojovali. Nemůžu jít takhle vrchem. Tyve, tak co, kámo, já jsem se skočil dolů, ale... Kde seš? Vylezu znova na vrch. No bacha na ty fusoče. To je dobrý, ty vole. To byl dost dobrý nápad, kámo. Je milou. Jo, jo, v pohodě, jenom jsem to stál. Ne. Ty vole. Ok, blbý napad, dráme. Mrdám to, blbý napad, blbý, no, bychom spravdu, dráme. Nic, zhodím si smoukarem, pojď. Máš dost věcí, nebo ještě potřebuješ něco? 223 Z300. Mhm. Řešit nebo neřešit? Nevím, ještě někde po cestě se stavíme, nevím kam, ale... Mara Gaming. Mara Gaming. Teďka byl mě, já teďka nevím, jak se ona jmenuje na Twitchi, takže to je takový to horší. Ona já koukal, ale nevím, jak se jmenuje. Ještě to tady vylutíme, třeba tady nikdo nebyl. Můžeš jít i houbičky si doštít. Tak klidně můžem, no. Do swampu. Tak potoč to zpátky, musíme jít sem. Ihlu mám dost. Do swampu musíme jít. Houbičky. Hop. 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 Tady. Tady. Kde na to začne? Můžeme počkat tady, jestli taky bude rostou za chvíli. Můžem, no. Uvidíme, jak to začne. Chceš tu resin gunu ještě? Hladí se. Tak si pojď ještě. Já ti to vyhodím. Klik. Yeah, you're welcome. To je bacha na hráče a bacha na zbytek. Mám vůbec exit. Jo, na tom. Dole slampy. Jde pohoda. Projít, koukej, všude. Když to běž tam směr, jakoby dorodíme se, ještě tak nějaká najdeme. Yeah.
nebudeš dávat příšery jako pěstně rozstřílet. Mhm. By nebyly poslední dobou. Je možný, že ne, no. A tak minule jsme tady nešli dvě, ne? Tři. Tři, no. To je jako taky nic, no. Teď teda jo, člověče. Slabota, nikde nic. Jsi mrtvej? Ne, žiju, žiju. Ne, tak jsem dead, no. Píči. Ježišmarja, on tam kempil v baráku přímo, no. Markus nějaký dement. Tak to je blbý toto. Jaký myslím o baráku? Kde jsou ty? No, byl tam nějaký, nevím, to bylo blbě vidět, prostě v takým tom jednom baráčku tam, víc na vršku. Byl ve dveřích a už jenom viděl. Ach jo. Can you feel the bass? Já nevím, jaký strana jako přímo ti barku, teď ti baraku je docela dost. No, já nevím ani kde zbyl, víš co, to je právě blbý, že? Jestli zbyl blíž, dál, to vůbec nevím. Ale tam, byl jsi v tí baráci, jak to tam zamyká, jak máš ten klíč, musíš použít, nebo ne? To je normálně, běž pryč, hlavně už. On tam prostě kempí, takže tě vyfajtí stejně, bez tak. Má na všechno pryč, běž pryč už potom a... Ale mám jednu houbu, ty vole. Can you feel the bass? Nic, nachystal se na další rejdík, no. No, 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 no! Dobrý. Co vezmu? Asi mantikor. Ještě zatím můžu přinést fejzika. Jo, tak to klidně. Jsi našel jedno, jo? No a z toho týpka tam to minulýho. Nevadí, jo, moc nahradu. Jo, tak asi vezmu na toto, akorát náboje. Nábojnice. Správně řečeno. Po slovensky hovoreno. Tak. Teďka nevím, kde je nějakým právě, že... Jak jsme právě na tom disku? Počkej, máš tu dva lidi. Takže jedno z toho musí být ta moje možnost. Viktoria Kotová je tady. No tak to je to moje.
Jako ani follow nedáte, hrozný, ale jako... Miláčku, dej ten follow. Jestli seš to ty od... Je to ona, je to ona, je to ona, je to ona, je to ona. Tak. Vypneš na exitu? Jo. Super. Mám tu hráče, ale... Aha. Tak to je bad situation. Exit to sem! Woo! No vidíš. Šutil do mě, ale netrefil se. Oba byly špatní. Se jmenoval jeden. Takže... Já nemůžu vybrat komu... Já můžu... Vikýsku, napiš něco. Prosím. 5, 10, 15, 20... Tak, já jsem pak ready, takže mě bereš to fejzika, jo? Má na tom nějaký scope fyzika. Nebo něco? Nebo něco? Má tam... Jo, tam halo. A jo, tak to je super, tak to beru, kámo. Takže jo, takže jdeme. Heels. Nemám tady. Můžu ti vidět ještě zelený, jestli chceš. Dobrý. Mám bílý. Tak zelený jsou lepší, že jo? Dobrý. Tak jdem na to Foxiku. Sypíš. Ty vlastně nevím, to je první jméno. Jsem měl to. Smůlu, že tam prostě kempl v tom baráku, kokot. Nebude. A ještě jsem měl úplně tak ušení, že tam bez tak někdo bude. Já ono taky jo. Já to taky jako říkám, že jsem tam zahlít, ale prostě mě se zdálo. Thanks. Let's do this. Ty on to má v tady tom karbonovým, jo. Ty vole. To je hodně dobrý skin. To je někdo, že jenom musím oplatit. Aspoň něco než nic. Jo, a tak jako to si nemusel brát, jo? Šetři si ty zbraně hlavně. Pohodě, mám ty kory dost. Kamarádu, co mají peněz taky dost. Jak se říká, peníze budou, my nebudem. No, my nikdy nebudeme. Kdybys našel hnojivo, tak říkaj, jo? Jo, hřbu. To je všem, co mě mají nesuchat, tak se omlouvám, když si stěžte stream. Ty krásu. Tady nic. Nechal nikam, ale jsem to tam nechal. Tak. Bacha, Strider za tebou jít. Jo. Třeba... Rusty shotgun. Ještě jeden Metallica Lois, až uvidíš, tak mě říkej Loisika. Azur, který mám zatím. Náboje do sniperky. Sniperka, náboje. Sniperka, náboje. Ale my zjíme. Bacha. Přeče ty healy, vole. Jsem chtěl trošku pomakrovat, víš co, parkour, ale nevyšel, no. Ne, má to s tím chodní ceně nenapíše. Si píže, ne? Jo, hardened metal spotřebuju.
To já vím, co udělám, já mám 30 000 pointů, především, jestli mám na tě, aby si zahral jako náhodnou hru. Na hejzla. Chceš to jít, lutit tej semka do toho, nebo ne? Já musím tady zabíjet. Mhm. Tak jako, když už jsme tady, tak se můžeme podívat, co tady na nás čeká pěkné, jo. Brýva. Akorát rozvíjlu tě někde, jo. Ale jako to není vystřílený, tak mi to jedno. Já potřebuji příštěry. Já vlastně taky, no. Taky 10. Jo, jo, jo. Pás má to stejně. Jsme na tom stejně. Jsme na jedný lodi. Už jen 4. Jsme od sebe. A to jenom oběhnu a jdu za tebou. Mám pro tebe fuel. Super. Převo. Co to tam má PDVčko? Nebo Manticora? Tady. Mhm. Paráda. Nic může mít, tady už nic není jinak. Nemám odešla. Já už sral sis. 210. Týpci. Co čichala jich pachuť, víš, střelby. Pak. Ah, bluser. Ah, vůně olova. Padá. Je blázen. Skaraba zahodím, to je šit stejně, myslím. Oh. Uhuhu. Parkour. Basic! 190. East collection pointu. Yeah, I hear that. Můžeme mít vystřílet. Nebo oni nás. Fajtí šo. Jo, proti příčerám. Ty? Jo. Můžeš to dodělat. Bylo. Sniper, nalevo, na věži. Na blíž 40 sniper. Jo, vidím ho. Dostal, je modrý. Mí to fyzika určitě. Ty vole, že já neberu ty snipy vždycky, kurva. To taky si říkám. Napravo. Au. Jako přebíhá, jo? Je tam na pravý straně. Jo, je tam to samé místa napravo. Ještě jeden tam je, jsou tam dva, no. Tak, utíkáme dozadu. Bílý. Tady doleva. Tady, pak si tady. Oni bez tak přijdou.
tak ať si přijdou. My budeme v prdeli dávno. Když vím, že jsem do tetele, tak my jsme ranovali. Aha, teď někdo bude odlítat teď, jo. Ne, to je z džunglu, aha. Není! O prdele. Je riskantní, ty vole, je fajtit. Šmaré, ještě flusař za tebou jde, kámo. Vidím, je tam. Dostal. Tělo. Ne, to portlo. Zada, fyzik. A sniper. Kde jsou na blízko? Jo, jsou na blízko, hodně na blízko. Má ten granát? Jde on dozadu. Dostal granátem. Utíky sem. Cibere, dostal pěkný granátos. Vidím, hledají nás tam, jsou tam kámo, oba dva. Dostal jeden hlavu? Tebe dostali teďka jako docela dost. Počkáme. Přeč na B. Dobrý, já mám 1000. No nekukuj. To máš 1000? Nebo mám si 50? Aha. Chceš jít za mnou pro náboj, nebo mám jít za tebou? Běžím. Lepší uhel na ně. Ale tady máš. No vyhoď. Teď ještě ti hodím, jestli chceš. Dobrý. Okay. 420. Hadera. No se střílej. Au, ty bylo dobré, dostal si fyzikem. Ok, já počkám. Come here, bitches. Come here. Podek. Jde na spodku. Piči. Utíká. Bude na klus. Ty var, dostal hlavu ten modrý, zadu. Tak teď dostali pěkný jako klepec. Teda s týmka... Nekoukej, sniperka. Já vím. Ach jo. Kolik máš žílu, dost ještě? Jo, ještě docela jo, nějakých 15 zelených steamek a dvě modrý. How are you guys? How are you? Fine and bad. Hui. Guys, huh? Russia? Where are you from? I ask you, where are you from? What? Yajai? What is it? In the Europa or close to America? The fuck are you talking about? Tady na close, tam je okos u mě, na close. Jo. Dimo. Šmara se skočil, škoda. Mají tam další. Jo, nechám je to, ať dostanou. Střílej. Střílej. Dobrý, mrtej. Co, sejmul? Jeden další tým. Jsem u tebe, jo? Víc pod tebou. Jdem rychle.
Opatrně, ty vole, má toho scrapera. Jsou zelený. Jdu. Modrej, jsem mrtvej, do prdele. Kurva, jsme měli se vysrat na to zas. My jsme možná měli, hele. A hammer. No jo, ale chtělo to prostě to, i nechat vyfajtit, počkat a jít do prdele. Zbytečně zdechlost. Už jsem neutekl. Kde se neutekl? Nevadí, chybám se člověk učí. Chybí se o to, aby se neopakovali nebo opakovali. Kam asi až odlezou a budu tě pobrat. No tak to asi nebo... neberu. A tam je ještě někdo, ty vole. To je trio zase? Další typci, no. Tak nic. Ach jo, teď byli dobří, no. Jdeme ve in. Hammer, no. Stál jsem hlavu jak šitou. Hammer, no, klasika. Kurva, takový teďka pičoviny děláme. Toho chceme moc a pak máme hovno. Nic, máme poslední. Co si vemu? Asi půjdu bílej. Teď jsme přišli jako vohodně docela. A baťoch asi zelené. Jo, už reagu. Sorry. Dobrý, pohoda. Já se budu zase modrej. Modré, jo? Co se mám ty koru? Já vám develko. A teďka pojedu jinakší bomby. Jo. Tam musím něco na dálku teďka. Víte, koukám se docela hodně času, teďka hodí to něco na dálku. Tak. Fuxiku, já koukám se tam docela teďka hodí něco na dálku. To jo, svět má si snipu taky radši. Musím ani toto. To má tady. A nebo asi můžu vzít z laserátora vlastně, počká. No to mám. Tak. Čtyřkovou optiku. Bude stačit dvojka, ne možná. Já mám čtyřku, jo. Je to lepší. Já vezmu nějaký čtyřku teda. Už jsem na 107 tisíc. No vidíš. A tak za 3 sekundy budu mít 106. Možná taky i ne. Tak. Tak už jsem 124 tisíc. Weapons. Tohle mám. Oni, zkusím jedno advokáta. Jo, já chci ty. A nebo ne, vezmu na mají Manticoru. Tak. OK, man, let's do this. Pojistit.
ale spíš škoda, že jsi tam vyběhl mezi ně sám, no. Ne, já jsem debil. Aaaa, do prdele. Co je? Nic tam musel být attachmenty. Aha. Chceš holoskop? Klidně. Z toho hodím do stežky a dám si to na jinou zbran třeba potom. Jestli to jako nehraješ teda nebra, rád. Nehraju. Tomáš má na antikoře manuál. Petka, ale jsme sípli. A to je taková postižená žlutá. Okay. Já nemám healy, kurva. Tak to je výborný, ty vole, no. Ale to je van. Škat. OK, to je se za, na 105. OK, copy that. Zjistil jsem kus kripla. Kde to máš s lumičem ještě? To jsem přičel jako sniperka, jako demer, jako to. Já ten reload, to je prostě tady v topu úplně. To mi připomíná M1 groundku, mi to připomíná. Mm-hmm. Tipci, vidím. 105, přímo naproti. Ty vole, ten červený kámo, to si děláš piču. To si děláš červený? To byl oranžový, jak kdyby, to je asi červený, ty vole. Exotika, zdrhej. Aha. Ty vole. A mě voteka, takže zdráme. Mhm. Ty vole. To nebudu. Je to ještě lepší než červený, jo? To je potom ještě něco jiný, jo? Je exotika, legendary, exotic, rare, common a uncommon. Mhm. Uncommon a common a uncommon. Červené jako. Červené je exotic. Mhm. Oranžové je legendary. Oh my fucking god, man. Cíve, ten týpek normálně měl na sobě ten heavy duty bagu. Cíve, toho zabít, tak máme docela dobrý duty. No to je ono. Ale oni jdou úplně. Máme za prdelí? Jo. Ach jo, mi ho ta přijde, kámo. Jo, typom rozva. Tak, to je v piči, mají tam granát. Teď. No, nebo neuteču, že jo. Tak to nic, kámo. Je čas jít spát, no. Ty vole. Demetrium. Zlatá helma, vole. Cheater. Blastik, tak to je to nejlepší. Já to mrdám. Tady to nejde hrát, když to takový hráč OP. No, tak tohle nešlo vůbec, že jo, to je jasný. Jsem mu dal normálně 13 damage. A to jsem mu dal tak 3 hity přímo jako do těla, no hezky. No nic, Antřiku. Tak radši končíme. Počkej, já mám ten armor. Ať nepotkáme teďka nějaký červeňáky zase. No jasně, to se nedá získat pomalu. Mm-hmm. To je legendary, co měli na sobě. To nejzácnější, co jde mít. Měli Night Vision ještě čuráci. No jo, ale kde to jako sežen, no?
Farmíš, questy, ty měl asi všechno OP. Hmm. Nebo si koupíš možná za prachy. Hmm. Asi jo. Pay to win. Dobrý, to jdem chrápat. Tak jo, Hantřiku, díky za hry. Za mal. A co máme čtvrtek? No tak za večer asi. Jestli nepadu k ní teda zítra, no ale já ti dám vědět. Já jsem zítra na Timmy Trumpetovi. A jo, vlastně jo, to říkám. Hm, tak si to užikám a pošli nějaký fotos. Děkuji. Jo, pošlu. Tak dobrou, čus. Dobrou. Nazdár. Čauky. Tak jo, chat. Mějte se krásně, chválejte básně a my jdeme hrnět.